My máme vánoční stromeček letos teprve po druhý. Prvé si otevřeme ten od kamarádky. A my jsme teda místo stromečku měli vánoční palmu. Mňam, tak to si dáme ještě dneska. Jsou tam takovýhle domácí jableční povidla. My jsme totiž spoustu let jezdili na Vánoce k rodičům a mně přišlo zbytečný zdobit stromeček, takže jsem vždycky jenom ozdobila palmu, kterou jsme doma měli. 13 máme tady. Máme tam ten balíček pamlsků. Jdeme na ten kosmetický. Na tohle jsem hodně zvědavá, co to bude, protože ono je to strašně lehký. Ale přesně tohleto teď potřebuju. Je tam totiž teď takováhle houbička. No a tahle, tak ta vypadá teda fakt krásně a je hrozně měkoučká. No každopádně teď už na Vánoce jsme sami u nás doma s Čuinkou a s přítelem, takže stromeček už máme. Ale abych řekla pravdu, nejsem s ním úplně spokojená. Můj vysněnej vypadá úplně jinak. Mňam, a tak to já miluju. Tedy je i japonská směs. Takhle to vypadá. Tenhle nakonec. A tam byl zelený čaj s ibiškem. Wow, tak to bylo asi nejlepší otevírání kalendářů, co jsme tady zatím měli, protože ze všeho mám fakt radost.